Po smutečním obřadu jsme se společně vrátili na Black Mirror. Cesta chmurnou krajinou se zdála nekonečná. Nikdo během ní nepromluvil jediné slovo. Když se naše pohledy setkaly, byl v nich vidět hluboký smutek. Nebyl to však jen smutek, který byl v jejich očích. Bylo to určité odcizení, které ke mně Viktorie a Robert cítili. Můj nečekaný návrat po více než 12 letech jim dával právo klást mi těmito pohledy nevyslovené otázky. Je mi skutečně líto, co se stalo. Děkuji vám, Heinzi. Nevím, co bych měla ještě říct. William byl pro mě vším a teď... Nemusíte nic říkat, Viktorie. Dnes je smutný den pro nás, pro všechny. Myslím, že vás teď nechám o samotě, jestli mě omluvíte. Nemusíte odcházet. Jste náš dobrý přítel, stejně jako jste jim byl Williamovi. Cením si vašich slov, ale myslím, že bych měl stejně jít. Buďte tady dnes naším hostem, prosím vás o to. Rád, pokud si to přejete. Kdybyste dovolila, rád bych prostudoval nějaké spisy ve vaší knihovně. Naše knihovna je vám k dispozici. Děkuji. Nyní mě, prosím, omluvte. Bejci, pokud by Heinz něco potřeboval, buďte mu prosím nápomocen. Vyhovím mu co nejlépe, spolehněte se, madam. Nechci, aby to vyznělo hrubě, ale myslím, že bychom vás také měli nechat o samotě. Máš pochopení jako vždy, Robert. Chci být chvíli sama se svými myšlenkami. Tohle přání musíme respektovat. Samueli, doprovodíš mě k mé pracovně? Samozřejmě, rád tě doprovodím. Prosím, zůstaň ještě, Samueli, chci si s tebou promluvit. Jistě, omluvíš mě, Roberte? Promluvíme si později. Budu ve své pracovně. Samueli, pověz mi, vrátil jsi se žít s námi natrvalo? Abych řekl pravdu, ještě jsem se nerozhodl. Dejte mi víc času. A nezapomeň, že jsme stále tvá rodina. Jsi Gordon a patříš na hrad Black Mirror, stejně jako všichni Gordonové před tebou. Vím, kdo jsem. Jen si musím srovnat myšlenky, potom vám odpovím. Doufala jsem, že řekneš ano. Necítím se dobře. Musíš mě teď omluvit, Samueli. Jistě. Půjdu se podívat do svého pokoje. Pane, dovolil jsem si váš pokoj uklidit. Věřím, že budete spokojen. Zde je klíč. Váš kufr je již v pokoji. Díky, Bejci. Viktorie si přeje, abych zůstal. Možná jsem jí to měl slíbit, ale ještě jsem se sám nerozhodl. Snad později. Bates připravil můj pokoj. Měl bych se tam jít podívat. Sam Bates odkládá poštu. Žádný dopis tu teď není. Marcus Gordon, mladší z dvojice bratrů, kteří založili náš rod. Základní kámen původního hradu, který Marcus a Mordred společně položili roku 1206, je z jediného kusu nějakého zvláštního kamene, nabitého jakousi energií, říkával William. V jeho blízkosti je cítit atmosféra dávných staletí. Viktorie chce být sama. Nebudu ji teď vyrušovat. Oheň se musí udržovat v zimě i v létě. Jinak je zde velmi chladno.
našeho rodu. Symbolizuje naše šlechtická práva už od středověku. Mordred Gordon, krutý vládce z temných dob našich dějin. Jeho vládu ukončil vlastní bratr Markus, když ho roku 1213 zabil. William tady často sedával a četl si noviny. To už je ale dávno. Celý vnější okraj je plný starých symbolů a znaků. Dnes už nikdo neví, co znamenají. Tahle knihovna je plná starých knih zašlých prachem. Nemyslím, že by mě některá z nich mohla zajímat. Doktore, můžu s vámi mluvit? Klidně mluvte. Jde mi o Williama. Vím, že jste byl jeho přítel a také jeho lékař. Jistě, jako celé vaší rodině. Můžu se zeptat, o co vám jde, Gordone? Pokud se chcete ptát na Williama, jistě uznáte, že na to není vhodná doba. Nevěřím, že zemřel náhodou. Je to opravdu divné, proč by to dělal. A ty popáleniny? Jaké popáleniny? Hluboká spálená místa, nevím, co je mohlo způsobit. Pokračujte. Ne, pane Gordone. Přijďte zítra za mnou, tam si s vámi rád promluvím. Dnes o tom opravdu nechci mluvit. Dobře, tak tedy zítra. Určitě přijdu. Doktor Herman určitě něco ví. Zítra si s ním musím promluvit. Williamův smuteční list. Klíč od mého pokoje. Jeremy Gordon. Williamův otec. Staré knihy a svitky. Nejspíš spadly z té hromádky knih na židli. Ručně kreslená mapa světa ze 16. století. Zdá se, jako by tu něco chybělo. Zdá se, jako by tu něco chybělo. Soška drží v rukou něco zvláštního. Vypadá to jako nějaký klíč nebo amulet. Nemá smysl si ty knihy prohlížet. Žádná z nich mi nepomůže zjistit, co se stalo. Jenom další knihy. Williamův pracovní stůl. Často u něj strávil celé hodiny psaním. Kronika farnosti Wormhill. Je známo, že zdejší farnost je zde velmi, velmi dlouho. Dokonce i podle nejstarších knih a zápisů je zde tak dlouho, že snad jen zdi našeho hradu pamatují dobu jejího založení. Kostel dal postavit Markus Gordon již tak dávno, že se tento datum již ztratil v mlze plynoucího času. Proto nezbývá, než odhadovat skutečné stáří budovy, neboť nebylo v minulosti nikoho, kdo by zapsal přesné údaje. Ovšem budeme-li se držet názorů uznávaných odborníků v oboru dějepisném, nezbývá, než označit za datum výstavby dobu kolem roku 1215 po Kristu.
Traduje se, že Markus dal vystavět kostel na půdě pohanské. Na půdě, na jejímž povrchu zemřelo ve své době mnoho nevinných lidí. Není o tomto však přesného zápisu, ni jediné zmínky v žádných knihách, ani svazcích o panství či fařemně dostupných. Proto to z hlediska historického je toto pouhá domněnka nebo hůře, pouhé smyšlené pověsti kolující jako jedny z mnoha tímto krajem. Jedno je však více než jisté. Z tohoto období datuje se rovněž stavba akademie na Black Mirror. Jako u kostela na Worm Hill i zde, za výstavbou tak významné budovy, jistě stál Markus. Nová akademie s rozsáhlou knihovnou měla sloužit jako zásobnice vědomostí pro veškerý lid a také jako bezpečné místo pro uchování kroniky rody Gordonů, kterou Markus nařídil psát svým mudrcům. Ovšem osud v tomto Markusovi nepřál. Celá akademie vyhořela do základů dlouho po jeho smrti kolem roku 1512. Stalo se tak i přes horečnou snahu všech podaných plameny zdolat, kteří se k neštěstí seběhli z celého panství. Když viděli, že kvůli mocnému ohni již není šance na záchranu budovy, snažili se aspoň zachránit písemnosti uvnitř. Ne každému se ovšem chtělo obětovat život ve smrtícím žáru kvůli cárům popsaného papíru. Nebýt několika odvážných duší, nikdy bychom nevěděli, kdo byl Markus Gordon a nikdy bychom nevěděli nic o panství Black Mirror, o němž díky ztrátě většiny kronik víme i tak málo. Při krocení nenasytného ohně zemřel toho roku léta páně 1512 Garmur Gordon ve věku 45 let, jemuž budiš věčná památka za jeho statečnost. Nebylo nikoho, kdo by se o zbylé spisy a staré knihy dále staral. Proto vše, co zůstalo, bylo předáno do opatrování na faru Worm Hill do rukou otce Matyase. Tomuto svatému muži vděčíme za zachování kroniky a spisů stejným dílem jako Garmurovi Gordonovi a jeho lidem. Otec Matyas opatroval svěřený historický poklad pečlivě až do své smrti roku 1543. Od těch dob si kroniku rodu Gordonů spolu s ostatními spisy předávali po otci Matyasovi i všichni jeho nástupci až do dnešních dnů. Psáno rukou Jeremy Gordona, léta páně, 1632. Spousta knih pro dlouhé večery. Nemám čas si je teď prohlížet. Čerstvá jablka a několik bonbónů. Mandlové bonbony až od někud ze Švýcarska. Tyhle mám nejradši. Zdá se, že nejdou. Ukazují 7:30 ráno. Soška malého Budhy ze slonoviny. Viktorie tyhle věci sbírá. Na dně je trocha špinavé vody. Možná v ní byly ještě nedávno květiny. Thank you.
téhle židli jsem se dával při společných obědech. Čokoládové bonbony s mandlí uprostřed. Tyhle jsem měl vždycky rád. Různé koření a přísady do jídel. Nebudu v tom Batesovi dělat nepořádek. Odsud nic nepotřebuji. Jídelní stůl pro služebnictvo. Mlýnek na koření. Tady nám Bates připravuje všechna jídla. Je dobrý kuchař, alespoň si spravím chuť. Dveře jsou zamčené. Nejspíš klíč od sklepa. Nechám ho tady. Bates ho může potřebovat. Ohromný balvan, kterých je po zahradě několik. Nikdo neví, jak se sem dostali. Musí být starý stovky let. Mám z něj zvláštní pocit. Padlý strom ji celou obklopil. Nedá se k ní dostat. Dřív v ní byla voda průzračná jako sklo. Řeknu Henrymu, aby ji vyčistil. Nemůže zůstat takhle špinavá. Zadní cesta úplně zarostla. Ke stáji se tudy nedá projít. Musím hrad obejít. Tady rostly ty nejlepší šlechtěné stromy. Viktorie je měla tak ráda. Zbylo z nich jen tohle. Kouř z listí pěkně voní. Dobrý den. Dobrý den, pane Samueli. Jmenuji se Henry, starám se o vaši zahradu. Není to lehká práce, jsem na všechno sám. Ale vy jste asi chtěl mluvit o něčem jiném, pane. Co pro vás můžu udělat? Mám jen pár otázek. Jak dlouho pro nás pracujete, Henry? Asi rok, pane. Nezdá se vám zahrada zpustlá? Dříve tu všechno kvetlo a dnes? Já se snažím, pane, ale ať dělám, co dělám, na všechno nestačím. Mám toho opravdu hodně. Proč se nikdo nestará o zadní zahradu?
To nevím, pane. Asi proto, že do té části zahrady nikdo nechodí. A naše fontána? Když si tam plavaly ryby. Zahradu vzadu můžete nechat, ale tu fontánu vyčistíte. Ale pane, není to trochu zbytečné? Z přední části není vidět, je to škoda práce. Buď ji do zítřka vyčistíte, nebo si hledejte jinou práci. Jistě, pane. Řekněte mi, Henry, jaký byl podle vás William? Moc jsem pána neznal, viděl jsem ho jen párkrát. Pracujete tu každý den a skoro jste ho neviděl? Jak říkám, pane, starý pán na zahradu nevycházel a já dělám jen to, co mi řekne madame Victorie. Do jeho pracovny se dostal jenom Bates, nikoho jiného k sobě nepouštěl. Co mi o něm můžete ještě říct? Nechce se mi o něm mluvit, zrovna před vámi. Proč ne, Henry? Jak bych to řekl? Všichni ho měli tak trochu za podivína, víte, co myslím? Pokračujte. Nechci o tom mluvit zrovna s váma, pane. Zeptejte se radši někoho jiného. Proč ty tajnosti? Proč by měl někdo brát Williama za podivína? Nechám vás pracovat. Dřevo připravené do drtiče. To vypadá jako krev. Kde se tu ale vzala? Jsou plné nahrabaného listí. Henry má s udržováním zahrady dost práce. Vchod je zamčený. Henry? Ano? Henry, v tom drtiči před skleníkem je krev. Co to má znamenat? Kde by se tam vzala, pane? Dávám tam jenom větve. Musel jste se splést. Asi máte pravdu. Musel jsem se splést. Možná bych si měl odpočinout. Kdo ví, co jsem viděl. Henry, šel jsem ke skleníku a je zamčený. Proč? Zamykám ho i přes den, pro jistotu. Pro jistotu? Nechci, aby se tam někdo coural a hrabal se v mých věcech. Někdo cizí se nám snad prochází po pozemku? To zrovna ne, pane. Ale párkrát jsem tam zahlédl Morise. Nemá tam co dělat. Skleník a zahrada je moje práce. Zamykám ho i přes den, abych měl jistotu, že se mi tam nic nestratí. Ale jestli se chcete podívat dovnitř, pane, otevřu ho. Ne, jen mě zajímalo, proč je zamčený. Co by mohl Morris hledat ve skleníku? Nechám vás pracovat. Nic tu není. Přísahal bych, že jsem viděl krev. Radši si vezmu jeden prášek. William měl moc rád tohle místo. Chodil jsem často malovat a někdy tady trávil celé dny. Hrad Black Mirror.
Potřebujete něco, pane? Ten obraz za námi, Henry. Kdy ho William namaloval? To už je dlouho, pane. Pán ho maloval ještě, když chodil ven na zahradu. Madame mi nařídila nechat ho tady, takže se o něj starám. Pan William byl dobrý malíř, nemyslíte, pane? Ano, to byl. Nechám vás pracovat. Sem nám nosí poštu. Alespoň dřív to tak bylo. Zajímalo by mě, odkud se tady ty kameny vzaly. Nic v ní není. Raději bych měl mít mapu. Myslím, že bude někde v knihovně. Tady na tom místě vydechl William naposledy. Neodjedu, dokud nezjistím pravdu. Je vyschlá. Už dávno z ní vodu nikdo nebere. Pytle na něm jsou plné suchého sena. Měly by se nanosit do stáje, než začne pršet. Nahoře je malá místnost pro podkoního. Nemám proč tam jít. Jsou zamčené, málo kdy se používají. Jmenuji se Samuel Gordon. Vy budete Morris, náš podkoní. Ano, pane, vím, kdo jste. Bates mi o vás řekl. Chci se vás na něco zeptat, Morrisi. Co mi můžete říct o Batesovi? Co o něm chcete vědět? Ani přesně nevím. Je jiný, než jsem ho znal dřív. Mně připadá pořád stejnej. Stejnej, zamlklej mrzout. Dřív takový nebyl. Možná. Já ho znám jen pár let, co tu dělám. Kolik let pro nás pracujete? Už skoro 5 let. Morrisi, jak jste vycházel s Williamem? No, jak? Jako podkoní s majitelem koní. Normálně. Co tu dělám? Starý pán na mě promluvil sotva pár vět. Viděl jsem ho jen málo kdy. To jsem chtěl říct. Rozumím. Náš zahradník, jaký je? Henry? Tichá voda, řekl bych. Teda, pokud je střízlivý, víte, co myslím. Nevěděl jsem, že pije. To se můžete vsadit, pane. Když to na něj přijde, zavře se ve svojí boudě a pije, dokud vidí. Jen tak sám sedí, kouká od nikud nikam a pije. To je celkem podivný, ne? Zvláštní. Nezdál se mi jako opilec.
Můžete mi věřit, ostatně časem uvidíte sám. Půjdu. Dobře, pane. Nechci nic opravovat. Hřebíky, šroubky, nic, co bych potřeboval. Znak našeho rodu. Někdo by ho měl spravit. Je prorezlý a celý děravý. Je k ničemu. Nejlepší červené z našeho sklepa. Jak se sem ta lahev dostala? Zeptám se Morise, odkud jí vzal. Prázdné sklenice a plechovky od barev. Nic užitečného. Zdá se dost pevný, ale nebudu lézt nahoru. Je tam jen seno pro koně. To je Morisova starost. Morisi, máte chvíli? Ale jo, pane. Morisi, všiml jsem si, že máte ve stodole na stole láhev vína. Vína? Někdy si trochu dám, když je venku zima, ale ne při práci. Je to naše archivní červené. Kde jste ho vzal? Dal mi ho před časem pan William, jenom tuhle jednu lahev. Opravdu? Ano, pane, je to tak, jak říkám. No dobře, Morisi. Nevěřím, že by William rozdával naše nejlepší víno. Moris se k němu určitě dostal nějak jinak. Půjdu. Dobře, pane. Nevím, o čem bychom mluvili.
Tyhle vrata nikam nevedou. Za nimi je dolní patro starého křídla zámku. Vchod už je léta zazděný. Nevím, co bych tam hledal. Těmi okny měl William svoji pracovnu. Jestli chci zjistit, co se vlastně stalo, musím se nějak dostat dovnitř. Doufal jsem, že se sem už nikdy nebudu muset vrátit. Nikdy si neodpustím, že Catherine zemřela. Mou vinu. Měl jsem v těch strašných plamenech skončit místo ní. Je celá z černého mramoru. Tahle už dosloužila. Nic v ní není, jen prach. Jen popel. Plátno úplně zničily plameny. Jen popel. V popelu něco prosvítá. Zbytky roztrhané fotky.
tvář jsem nikdy neviděl. Ale kdo mohl tu fotku hodit do krbu? A proč si dal tu práci a pečlivě ji roztrhal? Dveře jsou zamčené. Je zničený jako celá místnost kvůli nešťastnému požáru před mnoha lety. Tohle místo ve mně znovu oživuje všechny ty hrozné vzpomínky. Dnešní noviny, podívám se. Aha. Uvnitř je nějaký vzkaz. Roberte, tvůj dopis jsem dostal až teď. Ale není to moje vina. Ten věčně připitý trouba, co si mu zaplatil, aby nám dělal poslíčka, mi ho donesl až dnes. O tvůj balík se postarám jako vždy, buď bez obav. Ještě, že se tady v tom zapadákově nikdo o nic nestará. PS. Raději dej příště tomu pitomcovi Markovi víc peněz. Dám to zpátky. Ať to Robert najde, kde má. Jennifer. Žena Tobiase Gordona. Victorie je ve společenské místnosti. Roberte, můžu s tebou chvíli mluvit? Ale jistě, rád si s tebou promluvím. Neviděli jsme se tak dlouho. Kolik to může být let? 12, možná víc. Dlouhá doba. Jsem rád, že jsi se vrátil. Nepřijel jsem natrvalo. Chtěl jsem se jen rozloučit s Williamem. Opravdu? To je škoda. Myslel jsem, že s námi zůstaneš alespoň pár měsíců. Možná časem změníš názor. Tak o čem jsi se mnou chtěl mluvit? Co si myslíš o tom, co se stalo Williamovi? Divná otázka. Co bych si měl myslet? Nevěřím, že to byla náhoda, natož sebevražda. Děláš ukvapené závěry, Samueli. Nemyslíš si snad, že to byla vražda? To neříkám. Ale kdo by se chtěl na sklonku života zabít? William byl už velmi starý muž. Podívej. William byl ve věži sám, když se to stalo. A dveře byly zavřené zevnitř. Cizí vinu můžeš rozhodně vyloučit. Proč tedy po sobě nezanechal dopis? To nevím. Nechci o tom přemýšlet. Snažím se na to nemyslet. Nemám nejmenší chuť se o tomhle dál bavit. Jak je možné, že to Roberta vůbec nezajímá? Jsem snad jediný, koho smrt Williama zajímá? Hrad chátrá. Jak dlouho ještě může v tomhle stavu vydržet? Stojí tu stovky let a bude stát ještě dlouho, to mi věř. Všechny nás přežije, stejně jako všechny naše předky. Ale staré křídlo je na spadnutí. Bylo na spadnutí už, když jsem se narodil. A pořád stojí. Proč se ho nikdo nesnaží obnovit? Ale ano, asi před 100 lety se o to pokusil Werner Gordon. Proč říkáš pokusil? Nebyl první, kdo to v minulosti zkoušel. Ale nová stavba nikdy nevydržela déle než pár let. V těch zdech jsou původní základy hradu, které Markus společně s Mordredem položili. Jakoby staré kameny nechtěli přijmout nové. Opravdu zvláštní. Co se stalo na panství za tu dobu, co jsem tady nebyl? Je to zvláštní, ale nic důležitého si nevybavuji. Jsou na panství nové rodiny?
Ne, nemyslím. Vlastně jediný, kdo se sem nastěhoval, je doktor Herman. Také máme jiného podkoního a zahradníka, než si znal. Nebyl jsem tu 12 let a nestalo se víc, než že máme dva nové služebné? Sem se nikdo nehrne. Vždyť to víš sám. Vůbec nic se tady nezměnilo. Až mě to děsí. Morris a Henry se nemají zrovna v lásce, řekl bych. Jiskří to mezi nimi, ale když na sebe nenarazí moc často, tak je klid. Tak jako tak, nestarám se o jejich nicotné problémy. Roberte, podívej se na tuhle starou fotku. Nevíš, kdo je na ní vyfocený? Ne, toho člověka neznám. Proč se ptáš? Našel jsem tu fotku ve starém křídle hradu, roztrhanou v krbu. Nebude to nikdo důležitý, když tu fotku někdo roztrhal. Zapomeň na to. Slyšel jsem od Morise, že se Henry rád napije. To se mi moc nelíbí. Mně taky ne, ale nikdo jiný tu práci nechtěl. Takže mu tu jeho oblibu v lihu zatím trpíme. Ostatně ještě nic špatného neprovedl. Zatím. Musím už jít. Vrátím se k práci. Tady jsme s Williamem hrávali šachy. Pamatuji si jako dnes, když mě učil první tahy. Tenhle kdysi daroval Robert Williamovi. Williamovo oblíbené plátno. Namaloval ho někdo z rodiny. Asi před 300 lety. Za nimi býval dětský pokoj. Teď jsou tam jen holé zdi. Nemá smysl chodit dovnitř. Dveře jsou zamčené. Bates mi dal můj klíč. Můžu odemknout. Vůbec se to tady nezměnilo, jako bych byl pryč jen pár dní. Vítej doma, Samueli. Catherine si v něm každé ráno česala své krásné vlasy. Raději nevzpomínat. Album starých fotografií. Nechci oživovat vzpomínky, nechám to být. Je zamčený. Měl jsem v něm jen pár věcí a starý fotoaparát, co si vzpomínám. Kam jsem to jenom vždycky dával klíč? Porozhlédnu se po pokoji. Někde to musí být. Nevidím tam. Je to vysoko. Noční silueta našeho hradu. Williamův portrét mé drahé Catherine. Zemřela v těch hrozných plamenech. Mou vinou. Nikdy si to neodpustím. Kresby panství Gordonů ve Walesu. Namaloval je William, když tam jako mladý žil. Stará malba. Nevím, kdo byl autorem. Je tu chladno. Řeknu Batesovi, aby krb zapálil.
Mám v něm jen pár nezbytností. Vezmu si prášky, kdyby mě bolela hlava. Peněženku si vezmu k sobě. Nic zajímavého nevidím. Je v ní pár mincí. Běžná kovová mince. Poslední dobou mě často bolí hlava. Radši si je nechám u sebe. Nevidím tam. Zkusím tam nějak dosáhnout. Něco tam je? To je klíč od mého šuplíku. Věděl jsem, že tu někde musí být. Nevím, co bych fotil. Jsou už moc staré, nedají se použít. Moje svatá Bible. Nevím, co bych fotil. Jsem rád, že jste se vrátil, pane Samueli. Váš pokoj jsme nechali tak, jak jste ho zanechal. Díky. Kdybyste v něm chtěl uklidit nebo cokoliv jiného, řekněte mi. To je v pořádku. Všechno se seběhlo tak rychle. Neměl jsem ani čas napsat, že přijedu. Stačí jen říct. Rád vám s čímkoliv pomůžu. Díky, nějak si už poradím. Potřebujete něco jiného, pane? Mluvil jsem s Robertem. Zdá se mi, že není ve své kůži. Zřejmě kvůli záležitostem v Ashbury. Jeho práce ho velmi vyčerpává. Poslední dobou je tam celé dny. Často se ani nevrací domů. Přijíždí pozdě večer, zamkne se ve své pracovně a pracuje dlouho do noci. Nedovolí mi ani vstoupit dovnitř. Třeba jenom nechce, aby ho někdo rušil. Možná, pane, ale nikdy předtím to nedělal. Promluvím si s ním. Jak myslíte, pane? Řeknu vám, Bejci, nic se tady nezměnilo od doby, kdy jsem odjel. Tolik let minulo, ale zdá se mi to jako měsíc. Stejná krajina, stejné počasí. Jako by se čas našemu panství raději vyhnul. Pane, mnoho se změnilo, když jste tu nebyl. Nic není, jak bývalo, věřte mi. Všichni stárneme a všechno okolo s námi. Sloužíme zde od mládí a nejlépe vím, jak toto místo dokáže člověka změnit. Posledních pár měsíců je to den ode dne horší. Jakoby nás postupně ovládala pochmurnost starých zdí, mezi kterými žijeme. Možná máte pravdu. Ani mě mezi těmito zdmi není zrovna nejlépe. Vzbuzují ve mně vzpomínky, na které chci zapomenout. Je v nich něco zvláštního, temného. A to skličující ticho. Bejci, mohl byste zapálit krb v mém pokoji? Je tam dost chladno. Promiňte starému sluhovi, pane. Úplně jsem na to zapomněl. Rád to udělám. Jestli chcete ve vašem pokoji lépe uklidit, řekněte mi. 12 let v něm nikdo nežil a jeden úklid narychlo nestačí. Ne,
pokoji je v pořádku, díky. Není zač, pane. Rád pomohu. Potřebuji klíč od půdy. Nevíte, kde je? Visí v kuchyni vedle dveří do sklepa. Nemůžete ho přehlédnout. Budu ho ještě dnes potřebovat. Můžete ho tam potom vrátit, pane? Ano, vrátím ho. Jste laskav. Určitě vám nic není, Bejci. Víte, že si můžete kdykoliv odpočinout. Díky, pane. Myslím, že to bude dobré. Podívejte se na tuhle fotku. Znáte toho člověka? Neřekl bych. Nikoho mi nepřipomíná. Mám špatnou paměť na tváři. Lituji, pane. Bejci, nejspíš vám to bude připadat divné. Ale chci vidět místo, kde William vydechl naposledy. Ale proč chcete takovou věc, pane? Mám svoje důvody. Dobrá, následujte mě, když to musí být. Tady se stala ta hrozná věc. Jen po mně prosím nechtějte, abych vám to popisoval. Všechno už jsem řekl tomu detektivovi a nerad bych... To po vás nechci, Bejci. Tak proč to všechno, pane? Cítím, že něco není v pořádku. Jen nevím přesně co. Našli jste tady něco neobvyklého? Ne, snad jen. Všimli jsme si zvláštní skvrny pod věžním oknem. Tamhle. Nikdo neví, kde se tam vzala. Když dovolíte, rád bych se vzdálil. Jistě. Věděl jsem, že Bates nepochopí, proč tohle dělám. Ale něco mi říká, že věci se mají jinak, než se zdají. Vypadá to jako nějaký symbol nebo znak. Měl bych si to nějak zaznamenat. Snad bude ještě fungovat. Není v něm film a moje staré filmy jsou už k ničemu. Je starý, ale funguje. Potřebuji s tebou mluvit, Roberte. Jistě, klidně mluv. Potřebuji film do fotoaparátu. Nevíš, kde bych mohl nějaký sehnat? Snad jedině ve Willow Creek. Ale počkej, mám ještě pár svých filmů. Myslím, že ještě budou fungovat. Můžeš mi jeden dát? Rád, ale nemám ho u sebe. Dal jsem ho spolu s dalšími věcmi na půdu. Uložil jsem ho do mé truhly. Je to ta hned za rohem, lehce ji najdeš. Díky. Dojdu si pro něj. Klidně si ho vezmi. Stejně by byl brzy k ničemu. Mluvil jsem s Bejcem. Proč ho nechceš pustit do své pracovny? Tohle ti řekl? Prostě jenom nechci, aby mě někdo pořád rušil. Mám svých problémů dost i bez jeho vlezlosti. O co přesně jde? Nic zvláštního. Jen mám teď trochu víc práce než obvykle. Půjdu. Jistě. Klidně se zase zastav, Samueli.
Vrátím se později. Potřebujete něco, pane? Vlastně ani ne. Jen jsem se zastavil. To bude klíč od půdy. Vezmu si ho. Prázdné rámy obrazů a další staré haraburdí. K ničemu. Nic v nich není, jen pár papírů. Zašlé svitky a plno pavučin. Je celkem zachovalé. Zvláštní. Do věže je zatlučený prkny. Musím se jich nějak zbavit. Rukama s tím nehnu. Nic zajímavého tu nevidím. Je zamčená, zatraceně. Můžu tě na chvíli vyrušit? Mám jenom pár otázek. Dobrá, poslouchám. Byl jsem na půdě pro ten film, ale tvoje truhla je zamčená. Můžeš mi půjčit klíč? Zamčená. Úplně jsem na to zapomněl, promiň. Tady je klíč. Díky, vrátím ti ho.
Nemusíš s tím pospíchat. Málo kdy ho potřebuji. Musím už jít. Vrátím se k práci. Klíč od dveří na půdu ve starém křídle. Robertův klíč, který mi půjčil. Dál jsou jen prázdné komnaty. Nemá smysl tam chodit. Snad ten film bude ještě fungovat. Myslím, že půjde použít, není moc starý. Už jsem vyšel ze cviku, ale myslím, že film je založený správně. Zbývá jen vyvolat film. Kde ho ale vyvolám? Potřebuješ něco, Samueli? Jen se chci na něco zeptat. Vracím ti tvůj klíč, Roberte. Díky. Máš, co jsi potřeboval? Ano, mám. Roberte, nevíš, kde bych mohl vyvolat film, který jsi mi dal? Jedině u Mura je ve Willow Creek, nevím o nikom jiném. Sám k němu chodím, když potřebuji něco vyvolat. Má temnou komoru ve svém vetešnictví. Víš, kde to je? Ano, pamatuji si na jeho obchod. Zkus to u něj, víc ti neporadím. Měl bych tam zajít. Půjdu. Jistě, klidně se zase zastav, Samueli. Už z ní nic nepotřebuji.
Viktorie chce být sama. Nebudu jí teď vyrušovat. Mapa našeho panství. Může se mi hodit. Vezmu si ji. Je plná různých pergamenů a starých svitků. Žádný zajímavý mezi nimi nevidím. Doktore, můžu s vámi mluvit? Klidně mluvte. Viděl jste někdy tohohle muže? Ne, neviděl. Toho bych si pamatoval. Nemám proč chodit do sklepa. Dal jsem klíč na místo. Dřív v ní byla voda průzračná jako sklo. Chci s vámi mluvit. Jistě, pane, poslouchám. Henry, poznáváte muže na téhle fotce? Viděl jste ho někdy? Ne, pane, neznám ho. Kdo to je? Měl bych ho znát? Ne, myslím, že ne. Jen jsem chtěl vědět, jestli jste ho někdy neviděl. Bohužel, pane. Nechám vás pracovat.
Žádný dopis. Nechci teď odejít. Musím toho zjistit víc. Ano, pane. Bydlíte hned vedle starého křídla. Vidíte ze svého pokoje i do staré věže? Co tím myslíte? Já tam nechodím, kdo vám to řekl? Určitě ten sud whisky, že jo? Jen se ptám, co vás tak vzalo? Jenom jsem myslel, že ten rostlinář o mě zase trousil. I kdyby vám něco říkal, pane Gordon, nevěřte mu. Naleje se a žvaní nesmysly. Dobře, ale někdy jste určitě ve staré části byl. No, to jo, ale jen tak ze zvědavosti. Nemám, proč bych tam chodil, stejně je to tam divný. Jak to myslíte? Nemám tam z toho zrovna dobrý pocit. Staletí starý, vlhký zdi, chvílema máte pocit, že vás někdo sleduje. A to ticho, až se člověku zdá, že nemůže promluvit. Jsem rád, že tam nemusím chodit, to vám řeknu. Morrissey, podívejte se, znáte toho muže? Neřekl bych. Nikdy jsem ho tady neviděl. Dobře, to mi stačí. Půjdu. Dobře, pane. Vrátím se později. Dnes mi už nic o Williamovi neřekne. Zítra za ním zajdu do jeho domu. Dnes jsem ho viděl poprvé. Už jsme si všechno řekli. Viktorie je ve společenské místnosti. Zapálil jsem krp ve vašem pokoji, jak jste chtěl, pane. Díky, Bejci. Bylo tam dost chladno. Vrátím se ke své práci. Pokud budete něco potřebovat, budu dole v hale. Dobře.
Báň už hoří, je tu teplo. Nechci teď odpočívat. Dnes mi už nic o Williamovi neřekne. Zítra za ním zajdu do jeho domu. Victoria chce být sama. Nebudu jí teď vyrušovat. Bejci! Ano, pane? Nevypadáte dobře. Nechcete si odpočinout a vzít si na pár dní volno? Ne, pane, budu v pořádku. To jen kvůli panu Williamovi. Prožili jsme zde společně svá nejlepší léta. Chápu, jistě jste byli za tu dlouhou dobu přátelé. Ano, ale přestaňme se o tom bavit. Smutku bylo v posledních dnech dost. Bejci, chci, abyste věděl, že jste pro nás víc přítelem než služebným. Děkuji vám, pane. Bejci, nevíte, kde bych našel nějaké nářadí? Potřebujete něco opravit, pane? Pošlu za vámi Morise. Ne, nic takového. Nepotřebuji jeho pomoc. V tom případě, myslím, že nějaké nářadí najdete ve stodole. Díky. Proč je vchod do staré věže zatlučen prkny? Madam přikázala ty vrata zatlouct, aby měla od toho místa navždy pokoji. Nepřeje si, aby někdo znovu vešel do pánovy pracovny. Rozumím. Myslím, že půjdu. Vrátím se ke své práci. Nic v ní není. Mohl bych s ním odtlouct prkna na vratech do věže.
cesta je volná. Zatraceně. Vrata jsou zamčená. Nevím, kde by mohl být klíč. Možná o něm bude vědět Viktorie. Měl bych se jí zeptat. Vím, že bych měl nechat Viktorii o samotě, ale musím se jí zeptat, kde je klíč od Williamovy pracovny ve věži. Jeden z mých dávných předků, Derkham Gordon. Tohle plátno bude staré aspoň 300 let. Zvláštní, čas mu na jeho provedení nic neubral. Nemám, co bych v těch zásuvkách hledal. Nejspíš jsou tam osobní věci Viktorie. Kdysi jsme měli vlastní stáj s plnokrevnými hřebci. Někteří vyhráli spoustu závodů. Dnes už je všechna sláva zašlá, jako tahle bronzová soška. Staré vydání časopisu o přírodě. Naturville. Viktorie, vím, že chcete být sama, ale musím se vás zeptat na něco, co mi můžete říct jen vy. Možná bude lepší přijít na jiné myšlenky, než se vracet ke vzpomínkám. Sezení a přemýšlení mám za posledních pár let dost. O čem jsi chtěl se mnou mluvit, Samueli? Viktorie, proč se William přede všemi uzavíral ve své pracovně? Nikdo ho neviděl vycházet ven a nechtěl k sobě nikoho pouštět. Proč to všechno? Nevím, Samueli. Asi před půl rokem se zavřel v té proklaté věži a trávil tam celé dny a noci. Neřekl mi, co tam dělá. Když jsem se ho zeptala, řekl, že jen hledá pravdu a nepřestane, dokud ji nenajde. Úplně ho to pohltilo a víš, jak to skončilo. Snad našel svou pravdu. Doufal jsem, že se už nikdy nebudu muset vrátit do těchto míst. Ani teď si nejsem jistý, jestli jsem měl. Ani jsem nedoufala, že přijedeš. Dopisy pro tebe se vracely zpátky a nikdo z rodiny tě léta neviděl. Celé ty roky jsme tě měli za mrtvého. Neotevřel jsem jediný z nich. Chtěl jsem na všechno zapomenout. Jen ten smuteční list, musel jsem ho otevřít. Možná jsem ho měl nechat ležet jako ty ostatní. Mluvíš chladně, Samueli. Nebýt toho, co se stalo, nikdy bych nepřijel. Vrátil jsem se jen kvůli Williamovi. Nečekám, že to pochopíte. Bates nevypadá dobře, je už starý a unavený. Měl by si odpočinout. Chtěla jsem mu to sama navrhnout, ale vím, že teď nechce být sám. S Williamem byli přátelé už v době, kdy jsem Williama ještě ani neznala. Slouží tady celý život, stejně jako jeho otec před ním. Je mu lépe s námi, tím jsem si jistá. Ten člověk, který byl s námi na pohřbu, kdo to je? Doktor Herman, náš rodinný lékař. Spíš bych měla říct si rodinný přítel. Nikdy jsem o něm neslyšel.
Ani si nemohl. Přistěhoval se na panství, až když si odjel. Je to dobrý člověk. Vždy nám pomáhal a byl Williamovi přítelem. Dokud se William nestranil lidem, byli často spolu. Proč tě Haň zajímá? Neznám ho. Jen jsem o něm chtěl něco vědět. Nepotřebujete něco, Viktorie? Ne, děkuji, Samueli, nic nepotřebuji. Snad jen... Ne, nemusíš se obtěžovat. Řeknu si Batesovi. Ten nový zahradník, Henry, slyšel jsem, že si rád nahne ze sklenice. Není tu nový, pracuje pro nás už déle než rok. Je pravda, že někdy pije, ale není to často. Jinak je slušný a pracovitý. Divím se, že tohle říkáte. Nevadí vám snad, že pije? No, není mi to jedno, ale jiného bych nesehnala. Nemůže být přece problém sehnat jiného zahradníka. Možná dřív, ale teď... Dlouho si tu nebyl. Hodně se změnilo, Samueli. Nikdo u nás nechce pracovat po tom, co se stalo. Lidé jsou pověrčiví, vidí ve všem temné síly. Jsem ráda, že tu zůstal. Už takhle vypadá moje zahrada hrozně. Ale proč se na Henryho ptáš? Víš o něm snad něco, co bych měla vědět? Ne, jen jsem se zeptal. Morris říkal, že se někdy chová zvláštně, proto se ptám. Morris? To mě nepřekvapuje, že to říká zrovna on. Sám je divný. Kdybych za něj měla náhradu, dávno by tu nebyl. To mi připomíná... Přikázala jsem mu zabednit tu starou studnu, aby se nestalo další neštěstí. Samueli, můžeš dohlédnout, aby to udělal ještě dnes? Samozřejmě. Mluvil jsem s Robertem o starém křídle. Řekl mi, že ty zdi jsou jediné, co zbylo z původního hradu. To je pravda. Jediné, co zbylo po vypálení. Nevzpomínám si, že by v minulosti někdo hrad dobil. Nikdo ho nikdy nedobil, alespoň ne doslova. Hrad byl z poloviny zničen v dávném sporu prvních z Gordonů. Markus věděl, že se nemůže postavit lidem svého bratra přímo. Chtěl ho proto překvapit v tajné kapli hluboko pod hradem. Mordred si tohle uvědomil příliš pozdě a zle na to doplatil. Ale to jsou jen staré pověsti. Jen staré pověsti. Tajná kaple, o které jste mluvila, musí být podle všeho někde pod námi. Nikdo nenašel ani náznak vchodu, natož celou kapli, Samueli. Je ten stará pověst v kronice. Jak skončil Markus po smrti Mordreda? Stal se jediným pánem panství po celý svůj život a dlouho potom zemřel jako unavený starý muž. Z úcty k němu ho pochovali v plné zbroji do tajné krypty. Dnes už nikdo neví, kde jeho tělo leží. Jsou o jeho životě ještě nějaké zápisy? Ne, pokud vím. Mohla byste si prohlédnout tuhle fotku? Nevíte, kdo to je? Tu tvář už jsem někdy viděla. Ano, ale ne přesně tuhle. Co tím myslíte? Byl o hodně mladší než na téhle fotce. Ale byl to stejný člověk, určitě. Kdo to je? William kdysi přivedl nějakého sirotka, abychom mu na pár dní nabídli jídlo a přístřeší. Nějakou dobu potom bydlel venku u stodoly. Skromný a tichý chlapec. Víte, jak se jmenoval? Je to už dávno. Nevzpomínám si, jak se jmenoval. Byl u nás nějakou dobu, ale potom se úplně změnil. Jako by se pomátl. Nemohli jsme ho tu dál nechat. Odvezli jsme ho do Ashbury. Co se s ním stalo potom? Opravdu nevím. Už je to tak dávno. Robert by o něm mohl něco vědět. Tehdy ho ještě jako mladý lékař přijímal. Viktorie, potřebuji klíč od Williamovy pracovny. Vím, že si nepřejete, aby tam někdo chodil, ale... Nikdo tam nesmí vstoupit. Proč o tom místě přede mnou mluvíš, Samueli? Proč mi to připomínáš? Chtěl jsem... Odejdi. Musím teď být chvíli sama. Jistě.
Bejci? Ano, pane? Bejci? Řekl jsem něco nevhodného Viktorii. Myslíte, že teď přijme moji omluvu? Určitě, pane. Madam má dobré srdce. Ale pokud vám mohu radit, pane, udělejte to co nejdříve. Myslím, že půjdu. Vrátím se ke své práci. Potřebuji s tebou mluvit, Roberte. Jistě, klidně mluv. Ukázal jsem tu fotku, o které jsme mluvili Viktorii. Řekla mi, že toho muže znám, že nějakou dobu žil s námi poblíž hradu. Určitě nevíš, kdo to je? Ukaž mi ještě tu fotku. Nejsem si jistý, ale podobá se jednomu pacientovi z mého ústavu. Možná je to dokonce on. Nechápu, kde se tu ta fotka vzala. Nevím. Možná to časem zjistíme. Kdo by mohl přinést fotku nějakého blázna až do hradu? A proč? Půjdu. Jistě. Klidně se zase zastav, Samueli. Už jsem to vyfotil. Chci s vámi mluvit, Morrisi. Co potřebujete? Morrisi, co budete dělat, až skončíte s tím dřívím? Ještě nevím, ale práce je vždycky dost. Nebo pro mě něco máte? Viktorie si přeje, abyste zakryl tu starou studnu za námi. Vím o tom, pane. Brzo se do toho pustím. Půjdu. Dobře, pane. Měl bych se omluvit. Můžu s vámi chvíli mluvit, Viktorie? Jistě, klidně mluv, Samueli. Chci se vám omluvit za to, co jsem vám předtím řekl. Možná jsem také jednala ukvapeně. Ten klíč jsem dala zničit, aby už nikdo nevstoupil do věže. Možná měl svůj William u sebe, nevím. Kde jsou teď jeho osobní věci? Nevím, já... Zeptej se Hermana, já o tom nechci mluvit. Doktore,
Můžu s vámi mluvit? Klidně mluvte. Doktore, Viktorie mi řekla, že máte Williamovi osobní věci. Ano, to je pravda. Chci ty věci vidět. Jestli je opravdu chcete vidět, zítra vám je ukážu, až za mnou přijdete. Jen nevím, co si od toho slibujete. Potřebuji je už dnes. Pomůžete mi? Dnes? Dobrá, možná by to šlo takhle. Pošlu k bráně hradu mého člověka, přinese vám je. Stačí? Úplně. V kolik hodin přijde? Pošlu ho ihned, jak dorazím do pitevny. Řekněme v 7 odpoledne? Budu na něj čekat před hlavní branou přesně v 7. Je to důležité, ať určitě přijde. Nemějte strach, platím mu dobře. Tedy v 7. Díky, doktore. V 7 musím být před branou. Herman slíbil, že mi jeho poslíček přesně v 7 přinese Williamovu krabici před hlavní bránu. Musím tam být včas. Ještě tady zůstanu. Nevím, co bych na panství hledal. Hrad obrůstá křovím ze všech stran. Podívám se blíž. Něco se zaklestilo ve větvích keře. Co to může být? Zdá se, že to není v celku, ať je to cokoliv. Morrissey? Ano, pane. Co mi můžete říct o tomhle? Ukažte. Tvrdý kámen s nějakýma symbolama. Vypadá celkem staře, ale jinak nic. Neviděl jste něco podobného někde v okolí? Možná uvnitř hradu? Ne, víte, moc do hradu nechodím. Paní Viktorie mě tam nerada vidí. Nevíte o někom na panství, kdo by o tomhle mohl něco vědět? Vypadá to staře, leda ten vydřiduch Muraj by mohl něco vědět. Skupuje a prodává podobné věci, víte? Lidi za ním jezdí z pěkný dálky kvůli všem těm starým krámům, co má. Bůh ví, jak k ním přišel. Třeba bude vědět víc. Díky, zeptám se ho. Maličkost, pane. Půjdu. Dobře, pane. Nevím, o čem bychom mluvili. Chtěl bych se vás na něco zeptat.
Poslouchám, Samueli. Podívejte se na tenhle kamenný úlomek. Připomíná vám to něco? Ne, neřekla bych. Vlastně ano, viděla jsem něco podobného na Williamově stole. Opatroval tu věc jako oko v hlavě. Jenom nevím, co v tom viděl tak důležitého. Nikdy o tom nemluvil. Potřebujete něco, pane? Jen se chci na něco zeptat. Jistě, pane. Tohle jsem našel na tom místě, kam jste mě zavedl. Tam, kde pan William... Ano, jsem si téměř jistý, že to může nějak osvětlit, co se stalo. Nejsem si tak jistý jako vy, pane. Možná byste to měl předat detektivu Collierovi. Bejtsi, tahle věc nám může pomoct zjistit něco nového, co ještě nevíme. Já vím jedno, pane. Starý pán je mrtvý a nikdo a nic to nemůže změnit. Vy snad věříte tomu, že to byla sebevražda nebo hloupá náhoda? Znal jsem Williama moc dlouho na to, abych tomu uvěřil. Řekl jsem, co si myslím. Můžu jít, pane? Překvapil jste mě, Bejtsi. To je mi líto, pane. Promluvte si s Henrym. Upravoval záhony v předvečer té noci, než se to stalo. Možná bude vědět víc než já. Zdá se mi, jako by Bates něco věděl a nechtěl o tom mluvit. Ale proč by to dělal? Ne, tak to jistě není. Myslím, že půjdu. Vrátím se ke své práci. Můžu tě na chvíli vyrušit? Mám jenom pár otázek. Dobrá, poslouchám. Proč nemá Victorie Morrise zrovna v oblibě? Myslíš, proč ho nesnese? Možná proto, že je hloupý vesničan, který se stará o koně. Šlechtické předsudky, víš, co mám na mysli? Já sám na řeči o modré krvi moc nedám, jsem moderní člověk. Victorie má však svůj názor. Musím už jít. Vrátím se k práci. Herman slíbil, že mi jeho poslíček přesně v 7 přinese Williamovu krabici před hlavní bránu. Musím tam být včas. Čte si nějakou knihu. Chci s vámi mluvit. Jistě, pane, poslouchám. Podívejte se na tohle. Našel jsem to pod starou věží. Proč mi to ukazujete, pane? Ukázal jsem tuhle věc Batesovi a on mě poslal za vámi. Víte o tom něco? Já? Nechápu, proč bych měl. Nikdy jsem podobnou věc neviděl. Taky říkal, že jste to odpoledne upravoval keře poblíž. To je pravda, ale já s tímhle nemám nic společného. Jenom klid. Řekněte mi, co o tom víte, to je všechno.
Tak dobře. Ale slibte mi, pane, že to nepovíte madam. Nemůžu si dovolit přijít o místo. Dobrá, tak mluvte. Já vlastně nevím, co to je, ale podobný kousek jsem našel poblíž toho místa. Máte to u sebe? To zrovna ne, víte, já... Musel jsem to dát zastavit, byl jsem na mizině. Zastavit? Nezdá se mi, že to má nějakou zvláštní cenu. No, možná ne ten, co držíte v ruce. V tom mém byl zasazený krásný drahokam, rubín, řekl bych. Kde jste to nechal zastavit? U starého muraje, kde jinde. Dobře, že jste mi to řekl včas. Dejte mi vaši směnku a já to vyzvednu. Ale já ji nemám, pane. Nevím, kam jsem ji dal. Henry, je to důležité, vzpomeňte si. Opravdu nevím, kde by mohla být. Ale nezapomenete na svůj slib. Zůstane to celé mezi námi, že, pane? Uvidíme. Henry, zpátky k té směnce. Věděl jsem, že se zeptáte, ale věřte mi, pane, já ji nemám. Potřeboval jste nutně peníze a ztratil jste směnku ze zastavárny? Potřeboval jsem peníze, ne směnku. Nechtěl jsem to vyzvedávat zpátky. Ještě by se prozradilo, kde jsem to vzal a přišel bych o místo. Přijdete o něj stejně, když mi tu směnku nedáte. Ale já ji nemám. Slíbil jste mi, že to zůstane mezi námi. Henry, je to pro mě důležité. Radím vám, abyste mi ji dal. Dal bych vám ji hned, kdybych ji měl, pane. Jak myslíte? Nevěřím mu ani slovo. Nechám vás pracovat. Rád zase vidím toto místo. William mě sem často brával sebou ještě jako chlapce. Je to dlouhá doba, ale vzpomínky jsou jako ze včerejšího rána. Kolik let jsem byl vlastně pryč? Schody pro vstup na loďku. Jednodušší bude přejít řeku suchou nohou přes most. Kameny schodů jsou vlhké a kluzké. Jsou zamčené. Nevím, kdo tam žije. Dnešní nabídka. Srnčí na smetaně, kančí plec po divoku. Harryho žena vařila vždycky dobře. Možná si něco později vyberu. Zatím nemám hlad. Kolikrát jsem asi viděl tenhle nápis? Ani nevím. Nejspíš vyprané útěrky z kuchyně. Jen prádlo. Je plný špinavé vody. Možná ho Harry používá pod okap, když prší. Potřeboval by vyprázdnit. Ahoj, jak se jmenuješ? Neřeknu, nemám se bavit s neznámýma lidma. Máma mi to zakázala. Řekneš mi, jak se jmenuješ, když ti řeknu svoje jméno? Ne, stejně vás přeci neznám. Nemáte něco sladkýho? Třeba čokoládu nebo tak něco? Chceš pár bonbonů? Moc rád, pane. Jsou čokoládový? Ani nevím. Jmenuji se Samuel Gordon. Řekneš mi, jak se jmenuješ? No, proč ne? Jsem Vic. Víš něco zajímavého, co se tady děje? Dlouho jsem tu nebyl. Ani ne, tady se moc zajímavého neděje. Děsná nuda, víte? Aha. Můžu si zase hrát? Klidně. Jenom dej pozor, ať nerozbiješ ty okna. Bez obav. Viku, viděl jsi někdy tohohle muže na fotce? Ukažte, mrknu se. Ne, to teda neviděl. Tohodle bych si určitě zapamatoval, vypadá jako pěkný hlupák. Proč ho scháníš, Samuel? Je to tvůj příbuzný? Dej si pozor na pusu. No jo, vždyť jsem zas tolik neřek. Víka jsou pevně zaražená. Tyhle jsou jistě plné piva. Černý zubr. Harryho vlastní výroba.
Nemám s ním o čem mluvit. Dobrý den. Zdravíčko, pane. Dlouho jsem tu nebyl. Co mi můžete říct o panství? No, nevím, kde bych měl začít, vašnosto, ale moc toho nebude. Počkejte, připadáte mi povědomej. Neviděli jsme se o zimních slavnostech? Ne, to si nemyslím. Ale jo, alespoň myslím, já mám na tváře pamatováka, víme? Tak minulej měsíc při vinobraní, je to tak? Pochybuji, já... Už vím, něco mi dlužíte a teď, když jsem vás poznal, tak se zapíráte. Nedlužím vám nic, Harry. Harry? Tome, tady ten mladý tvrdí, že mě nezná a říká mi Harry. Nevšímejte si ho, mladý pane, s tímhle tady otravuje každýho. Já jenom... A je na tom snad něco špatného, že chci svoje peníze zpátky? Nebylo by, kdyby si ty dluhy nevymýšlel. Ha, že to říkáš zrovna ty, mám ti ukázat tvůj účet za minulý měsíc? No dobře, jenom klid. Zastával jsem se tady dle mladýho, protože není zdejší a nezná ty tvoje finty. Mám toho dost, ještě slovo a nedám ti na dluh ani pintu vody. Nebo víš co? Dokavať mi nezaplatíš všechno, co tady máš, tak ti nenaliju nic. Harry, nebuď krkoun. Když mě necháte konečně domluvit, řeknu vám, kdo jsem. To je řeč. Poslouchám. Jsem Samuel Gordon, syn Randla Gordona z hradu Black Mirror. No to jste měl říct hned, mladý pane. Snažil jsem se, ale nepustil jste mě ke slovu. Tak to je jiná, pán z rodu Gordonů je tady vždycky vítán. Čím vás můžu pohostit? Dneska máme krásně uleželou vysokou a pivo jako ksen. Ne, díky, snad později. Ale zatím byste mi mohl odpovědět na pár otázek. Jen se ptejte, pane služebník. Harry, co je nového v okolí Black Mirror? Spousta věcí a přitom skoro nic. Jak tomu mám rozumět? No, tu a tam si pár drbů vyslechnu, ale vcelku nic, co by stálo za řeč. Ta víte, žijem tady postaru a všichni se známe. Málo kdy se něco děje. Možná se začne dít. Až začne, dám vám vědět. Harry, dokdy máte otevřeno? Různě, ale většinou až dlouho do noci. Víte, moc toho nenaspím a když něco nedělám, užírám se nudou. Ale pozdě v noci sem asi moc lidí nepřijde, ne? Většinou hrajem karty tady s Tomem nebo hraju šachy sám se sebou. Umíte hrát šachy? Za ty dlouhý noci jsem se je naučil dobře, řekl bych. Někdy si spolu zahrajeme. Jak je libo. Vzpomínám si, když mě sem William brával sebou. Taky si vzpomínám. Váš děda byl neúprosnej hráč pokru, víme? Karty mu chodily jedna báseň. Vždycky nás obehrál o všechno, ale pak nám to zas vrátil. Měl dobrý srdce, škoda, že jsem přestal chodit. Proč? Kdo ví, se všema tu byl za dobře a přeci se tu neukázal dobrýho půl roku. Je to sem kus cesty a v jeho letech. Kdepak, tím to nebude, ten měl tuhej kořínek. Něco vám povím, mladý pane. Povídalo se, že ani nevycházel z hradu, že byl furt zavřený ve starý věži a študoval tam jakýsi spisy. Odkud tohle víte? Říkal jsem, že se tu a tam něco doslechnu. Co ještě víte? Víc nic. Ale Mark by vám mohl něco povědět. Vypomáhal dřív ve vaší zahradě. Kde bych ho našel? Dneska už asi nepřijde, to už by tu byl. Nevadí. Zeptám se ho jindy. Jakoby William především něco tajil. Musím se o jeho posledních měsících života dozvědět víc. Harry je veselá povaha, dobrák od kosti. Za svoji kuchyni by dal ruku do ohně. Harryho štamgast. Reklamní plakát. Harry tyhle staré plakáty sbírá. Dobrý den. Zdravím. Jak dlouho už tu sedíte? Už nějakou chvíli, proč se ptáte? Jen tak, aby řeč nestála.
Tak to jo. Jsem tu asi, no, 2-3 hodiny. Nemám dneska do čeho píchnout. Nepřisednete si? Ne, díky. Možná jindy. Jak dlouho už dlužíte Harrymu peníze? Moje věc. Nebo to chcete vzít za mě? Měl bych. No, zaslech jsem váš hovor tuhle s Harrym, o starým panu Williamovi. Víte něco, co by mě zajímalo? Možná jo, možná ne. Víte, nějak se mi mlží paměť. To bude tou žízní. Rozumím. Vím, kam tím míří. Zaplatím za něj jeho dluh a zeptám se ho znovu. Jestli se mnou chcete mluvit, víte, co máte dělat? Jistě. Rozmyslel jste si to s tou divokou? Moje Mary vaří skvěle, to vám tu řekne každej. Věřím vám, ale zatím nemám hlad. Mám jenom pár otázek. Klidně se ptejte. Nerozmyslíte si to s tím dluhem, co u vás má Tom? Je to tak trochu kvůli mně. Rád bych, vašnosti, ale on by mi to jinak nedal ani příští měsíc. Říká se, kdo neplatí, ať nepije. Jak já bych k tomu přišel? Něco na tom je, to je pravda. Rozhodl jsem se zaplatit ten dluh za Toma. Ale pane, co vás to napadá? Prostě ho chci zaplatit. Kolik je to dohromady? No, když myslíte, celkem to dělá 17 liver. Tady jsou. Já teda nevím, co vám Tom nasliboval, ale říkám vám, pane, moc mu nevěřte. To není vaše starost. Jste s ním teď vyrovnaný? Na cent. Dobře. Co mi chcete? Jen se na něco zeptat. Tak mluvte. Udělal jsem, co jste chtěl, a teď je řada na vás. Jo, slyšel jsem. Dost jste mi pomohl, to vám povím. Tak co víte o Williamovi? Řeknu vám, co jsem slyšel. Nic víc, nic míň. Poslouchám. Lidi viděli starýho pána, jak chodí pozdě večer na faru. To je všechno? Co je tak zvláštního na tom, že William chodil do kostela? Možná nic, kdyby to nebylo hodně po půlnoci. Opravdu zvláštní. Však se zeptejte hrobníka našeho faráře. Ten ho viděl na vlastní oči. Ale jestli za ním půjdete, tak se o mě nezmiňujte. Nemusí vědět, že jsem vám tohle řekl. Díky. Zeptám se ho. Potřebuji mluvit s Markem. Asi se znáte. Jo, známe se léta, ale dneska tu ještě není. Asi něco má. Víte, kde pracuje? Zašel bych za ním sám. Mark dělá jenom, když musí. Nemá stálou práci. Ale zkuste to u starého Muraje. Nebo u toho Hermana. Občas jim vypomáhá. Tak jak to jde? Ale jo, dobře. Nepřisednete si, pane Samueli? Ne. Vlastně ani nemám čas, možná jindy. Nevadí, jsem zvyklý pít sám. Řekněte mi, děje se teď ve vesnici něco zajímavého? Tady? Ne, vlastně si ani nevzpomínám, kdy se okolo něco dělo. Možná ve městě, ale tady je všechno při starým. Cestou sem jsem viděl na břehu rybáře. Znáte ho? Starýho Jima. No jasně, že ho znám. Je to můj strejc z matčiny strany. Vždycky tam takhle sedí a chytá ryby? Vypadá to, že je tam celý den. Jo, nejtrpělivější člověk, co znám. Mi drží na tom molu jen tak dřepě celý hodiny. Mě by tam nikdo neudržel ani hodinu, to vám povím. Nemám se ho na co ptát. KDM. Přepravní služby. Vozí na něm sudy s pivem.
Promiňte, můžu s vámi mluvit? Ale jo, jen do toho, mladý pane. Tak jak to dnes jde? Dneska chytím pořádný kus, myslím. Kdyby tak chtělo pršet. Myslíte kvůli rybám? Nic jste nechytil? Zatím ani šupina, včera to bylo lepší. Ryby jsou tu moc chytrý, nechce se jim zvodit. Nedivím se. Nedávno jsem měl na háčku pěkný kousek, ale vyklouzla mi na poslední chvíli. Přitáhl jsem ji skoro až k molu, ale přetrhla mi vlasec potvora. Ty největší a nejstarší jsou mazaný. Vplavou vám mezi kořeny na dně a počkaj, až si sám přetrhnete vlasec. Proč nechytáte přímo z vody? Mám to radši takhle a pak moje pramice je samá díra. Tak hodně štěstí, musím už jít. Díky, snad do večera začne pršet. Bedlivě sleduje hladinu. Má rád čokoládu. Za 10 minut 2. Ukazují špatně. Nejspíš vůbec nejdou. Jsou rozbité. Stará rybárna. Vzpomínám si, když správce Fenton zemřel, nebylo nikoho, kdo by se o rybárnu staral dál. Nevím, co je tam teď a ani mě to nezajímá. Tady bydlel právník Davison, Williamův přítel. Odstěhoval se už dlouho předtím, než zemřela Catherine. Vždycky říkal, že jako právník tady nic nedokáže. Rozhodl se odejít s rodinou do Berk. Od té doby jsem o něm nic neslyšel. Nevím, kdo dnes v Davisonově domě žije. Nemám důvod jít dovnitř. Soukromý dům. Nikdo neodpovídá. Dveře jsou zamčené. Asi není nikdo doma. Zřejmě patří tomu rybáři, se kterým jsem mluvil. Různé drobnosti, porcelánové sošky, zlaté hodinky, brože. Jenom samé cetky. Není tam nic zajímavého. Muraj koupí a prodá všechno, na čem něco viděla. Je zamčeno. Tady na té cedulce je napsáno: přijdu hned. Muraj. Jen jestli tam ten vzkaz není už týden. Je zavřeno. Je zavřeno. Viku, neviděl jsi dnes starého Muraje? Jeho obchod je zavřený. O jeho krám se nestarám. Proč? Nějaká nepříjemnost? Ale ten starý Hamun nechce, abych se k tomu jeho krámu přibližoval. Teda spíš k těm skleněným vitrínám. Nevím, co se mu nelíbí. Možná tak trochu tuším, co... Vlastně, teď si vzpomínám, že jsem ho viděl ráno odjíždět. Nevíš, kdy se vrátí? Podle toho, jak se vohák jel do města. To se vrátí nejdřív zítra. A sakra. Co to bylo?
Co je to tady? Míč? Viku! Já vím, že jsi to byl ty. Vím, že mě slyšíš. Počkej, až tě jednou chytnu. Uvidíš, kolik tě jich nandám. Teď abych to tu celý uklízel. Myslím, že se tu Vik nějaký čas neukáže. Co to bude, pane? Chci se na něco zeptat. Jen do toho. Šel jsem kolem zavřené zastavárny. Funguje ještě vůbec? Ale jo, starý Muraj by jen tak nezavřel, asi někam musel. Určitě kvůli kšeftu, jak ho znám. Nemluvíte o něm zrovna dobře. To asi málo kdo. Každý ve vesnici ho má za starou lišku, víme? Jenom kouká, jak by v té svý vetešárně vzal všechny pěkně na hůl. Taky co by se dalo čekat od vypelichanýho skota? Dobrý den, pane Samuel. Nepřisednete si? Ne, vlastně ani nemám čas, možná jindy. Nevadí, jsem zvyklý pít sám. Tak zatím. Mějte se. Promiňte, můžu s vámi mluvit? Ale jo, jen do toho, mladý pane. Jak se vede? Přišel jste na kus řeči? Mám jenom otázku. Chci se podívat do zastavárny na druhém břehu, ale je zavřený. Jo, to je možný. Nevíte, kdy by mohl Muraj otevřít? To nevím, nestarám se o jeho krám. Musím už jít. Je zavřeno. Farnost Wormhill. Dobré odpoledne. Máte chvíli čas? Já nikam nespěchám, jako nikdo tady okolo. Zajímá mě farnost a tenhle hřbitov. Myslím, že jste ten správný člověk. Možná. Pomáhám otci Frederikovi dlouhá léta a za tu dobu už znám všechny jména na všech pomnících. Co chcete vědět? Řekněte mi, jak stará je zdejší farnost? To nikdo přesně neví. Ale tenhle hřbitov a kostel je mnohem starší než cokoliv okolí. Kdysi dávno tady dokonce pohřbívali kacíře za dob inkvizice. Říká se, že pod celým hřbitovem je spleť chodeb, ve kterých bloudí duše nespravedlivě odsouzených a hledají cestu ven. Víte, už jsem za ty léta tady lecos viděl a zažil, ale... Co jste viděl? No už je to dávno, ale před lety jsem z dálky slyšel něco jako hlas dítěte, jak střídavě naříká a střídavě zpívá nějakou rýmovačku. Slyšel jsem to z mojí boudy a pořád si říkal, že se mi to jenom zdá.
ale nakonec mi to nedalo a vyšel jsem se podívat ven. Šel jsem za tím hlasem posluchu, ale čím víc jsem se blížil, tím míň byl hlas slyšet. Třeba to bylo dítě, které si někde v okolí hrálo. 2 hodiny po půlnoci? To si nemyslím. A pak, kam dohlédnete, jenom hroby. Mhm. Ale to je minulost. Nevím, co to bylo a ani to nechci vědět. Ani nevím, proč vám to tady vykládám. Slyšel jste to od té doby někdy znovu? Už jsem vám řekl dost. Nikomu nic neříkejte. Nechci vypadat jako starý blázen. Říkal jste, že znáte otce Frederika dlouhá léta. Co mi o něm můžete říct? Pan farář je nejlepší člověk, jaký ho znám. Vzal mě k sobě jako sirotka a vychoval mě jako svýho syna. Za to mu budu vděčnej celý život a budu mu pomáhat, dokud budu moct. Ale jestli s ním chcete mluvit, musíte počkat, až se vrátí ze sousedního panství. Rozumím. Řekněte mi, jak se vlastně jmenujete? Já? Mně tu nikdo neřekne jinak než hrobník. Hrobník otce Frederika. A nevadí mi to, jestli se chcete zeptat. Nakonec je to pravda. A vy budete Gordon, je to tak? Ano, Samuel Gordon. Teda jste vnuk starého pana Williama. Ano. Viděl jsem vás na pohřbu. Jistě. Znal jste Williama? Ne, teda neosobně, myslím. Občas jsem ho akorát vídával chodit do kostela. Jak často? Často ani ne, ale za to vždycky ve spěchu. Jakoby věděl, že už mu nezbývá moc času. Mluvil s vámi někdy? Ne, říkal jsem, že jsem ho moc neznal. Ale s otcem Frederikem možná mluvil, ne? To se musíte zeptat jeho. Zeptám se ho. Slyšel jsem, že jste viděl Williama chodit pozdě v noci na faru. Je to pravda? Kdo vám tohle řekl? Řekněme, že to prostě vím. Tak je to pravda? Nerad o tom mluvím, nechci žádný problémy. Cokoliv mi řeknete, zůstane mezi námi. Ne, že bych vám zrovna věřil, ale že jste taky Gordon, řeknu vám, co jsem viděl. Každý, kdo znal starého pána, ho měl za podivína, neuražte se. A od té doby, co přestal chodit mezi lidi, se o něm začaly říkat různé věci. To vám říkám proto, abyste si nemyslel, že si něco vymýšlím. Pokračujte. Poprvé jsem ho tady viděl asi před 5 rokem. Seděl jsem ve svý boudě na posteli a zrovna se chystal na kutě. O tom jsem zahlídl malý světýlko, jak někdo šel ke kostelu. 20 let, co tu dělám, jsem nikdo takhle pozdě nepřišel, takže jsem vyšel ven podívat se, co se děje. Viděl jsem postavu, zahalenou v plášti, jak chodí kolem hrobu, jako by něco hledala. Hlavu svěšenou k zemi. Byl to William? To jsem ještě nevěděl, nebylo mu v té tmě vidět do tváře. Takhle tam chodil asi 20 minut a něco si pořád mumlal. Co říkal? Pozoroval jsem ho z dálky, nebylo to pořádně slyšet. Co bylo potom? Otevřeli se vrata kostela a on hned zamířil dovnitř. Opatrně jsem šel za ním, abych viděl. Stál tam otec Frederik a vypadalo to, že už ho čeká. Až teď jsem zjistil, že je to pan William. Byl jsem dost blízko, abych poznal jeho hlas. Dlouho se o něčem bavili a pan William přitom divoce rozhazoval rukama. Pak zašli oba dovnitř a už jsem nic víc neviděl. Víte ještě něco? Nestrkám nos do cizejch věcí, proto jsem je už dál nesledoval. Díky, že jste mi tohle řekl. Řekl jsem vám o tom jenom proto, že jste jeho vnuk. A teď už mě nechte, musím to tady dodělat. Proč se asi William scházel po nocích s otcem Frederikem? Mohl bych se jít podívat do kostela? Musíte počkat, až se otec Frederik vrátí. Do té doby zůstane kostel zamčený. Ale vy ho přece můžete otevřít, ne? Je jedno, jestli můžu nebo ne. Zůstane zamčený, tak to pan farář nařídil. Kostel je zamčený. Kostel je zamčený.
hrobník otce Frederika. Hlavní vchod je zavřený. Otvírá se jen v neděli. Dovnitř musím bočním vchodem. Jména vytesená do kamene se už nedají přečíst. Jeho větve se rozpínají jako smutná náruč nad hroby. Jedna z krypt naší rodiny. Nevím, kdo je v ní pochovaný. William bude navěky odpočívat v tomto chladném hrobě. Zjistím celou pravdu, i kdybych měl projít peklem. Hrobka Jeremy Gordona. Teď nemůžu odejít. Kostel je zamčený. Můžu vás vyrušit? Ale ne na dlouho, mám toho ještě hodně. Vrátil se už otec Frederik? Ještě ne. Z Winshire je to kus cesty, vrátí se nejdřív zítra. Zítra? Chtěl bych... Chtěl byste jít do kostela, ale o tom už jsem vám řekl svoje. A teď jděte, musím to tu dodělat, než se setmí. Je 7 hodin. Měl bych se vrátit k hlavní bráně. Jestli Herman dodrží, co slíbil, jeho člověk tam na mě bude čekat. Vy budete ten Hermanův člověk, je to tak? Nejsem žádný Hermanův člověk, jenom pro něj občas dělám. Vy jste Samuel Gordon? Mám vám něco předat. Můžete mi to dát? Jo, proč ne? Mně je stejně jedno, kdo jste. Měl jsem to dát tomu, kdo přijde v 7 k téhle bráně. Tím to pro mě končí. Vemte si to, ať už můžu jít. Počkejte. Nejste náhodou Mark? Jo, to jsem. Proč? Harry říkal, že jste pracoval v naší zahradě. Někdy. Co má být? Chci se vás zeptat na Williama Gordona. Co mi o něm můžete říct? Nic. Vůbec jsem ho neznal. Jenom jsem dělal na zahradě. Mám naspěch. Chcete ještě něco? Ne. Nebudu vás dál zdržovat. To jsem rád. Mějte se.
Naschle. Snad najdu, co hledám. Jsou v ní jen malé hodinky a pár maličkostí, nic víc. Rozevřu je. William si tady něco poznamenal. Pro moji zapomnětlivou hlavu. Cesta ke klíči začíná v knihovně na mém pracovním stole. Ukryta pod modrou clonou nenapsaných slov. Potřebujete něco, pane? Vlastně ani ne. Jen jsem se zastavil. Je zná dokonce i kostel. Nebylo nic proto psáno. Je známo, že Williamův pracovní stůl. Často u něj strávil celé hodiny psaním. Soška drží v rukou něco zvláštního. Vypadá to jako nějaký klíč nebo amulet. Pod kalamářem je nějaké tlačítko. Zkusím ho zmáčknout. Je tam nějaká skřínka. Vezmu si ji. Miniatury planet naší soustavy vyřezané z tvrdého dřeva.
To bude jistě Williamův klíč. Williamův klíč zůstal z druhé strany zámku. Západka zámku musela zapadnout. Víko se ani nehne. Astrologické mapy. William obdivoval hvězdy a vesmír. Myslím, že mi ale nijak nepomůžou. Staré mapy teď mě nezajímají. Víko je zamčené. Víko je zamčené. Chybí černá věž. Několik listin popsaných mnoha poznámkami. Nic potřebného z nich nevyčtu. Spousta svitků a papírů, ale žádný popsaný Williamovou rukou. Někam si přece musel zapisovat důležité věci. Bych tu melodii už někdy slyšel. Víko je zamčené.
Tenhle název nedává žádný smysl. Prohlédnu si ji. V knize je malý klíček. Stránky uprostřed jsou vyřezané, aby ho ukryli. Vezmu si ho. Na dně šuplíku je přilepená kniha. Deník Williama Gordona. Williamův deník. Výborně. Snad se konečně dozvím, co se té noci stalo. 21. března. Jsem už starý. Vím, že se můj čas krátí a proto chci dát svému životu smysl, než opustím tento svět. Věnoval jsem svá poslední léta hledání pravdy o mém rodu, k němuž mě váže krev, která proudí v mých žilách. Možná kvůli vině, kterou nesu ve svém srdci za osud mého drahého Jamese, který jsem neměl sílu změnit. Po všech těch letech strávených nad starými knihami konečně vím, co je cílem mého hledání. Nesmím ztrácet čas. 23. března. V kronice panství a starých spisech v hlavní knihovně jsem objevil spoustu zapomenutého i mnoho nového. Dnes už vím, že James není jediný, kdo ztratil plnou vládu nad svou myslí. Staletí zpět, několik předků mé krve, triznilo stejné prokletí, jaké sužuje Jamese. Zdá se, jako by to všechno bylo nějak spjato. Mělo nějaký zvrácený smysl, možná i důvod. Šel jsem zpět v rodové linii. Každý z těch nešťastníků se narodil ve stejný týden, vždy s opakujícím se odstupem 200 let. Má snad být všechno to šílenství nějaký trest? Trest za skutky tak strašné, že nám nebylo odpuštěno ani po 700 letech. Děsím se té představy, která mě teď pronásleduje dnem i nocí. 5. dubna. Cítím, že se mnou není něco v pořádku. Jsem den ode dne slabší. Můj věk mě zřejmě konečně dohnal. Jak říká kronika, cestou k poznání pravdy má být 5 symbolických klíčů. Nevím přesně, jaký je jejich účel, ale pokud mě přiblíží k pravdě, musím je získat. Rozhodl jsem se získat nejdřív ty, které čas zanesl daleko od mého panství. Každý z klíčů byl před staletími dán pod ochranu pánům našeho rodu, aby se nedostali k sobě. Naštěstí mám svůj stále u sebe. Získat Jamesův by nemělo být těžké. Kdybych tak dříve věděl, co vím dnes, nesvěřil bych mu ho. Další musí být v rukou samotného Markuse, tak uvádí záznamy. 4. dostal k ochraně Derkham Gordon, pán vzdáleného Waleského panství. Musím se brzy do Walesu vypravit, to je jisté. Stále ještě nevím, kde je 5. Ztratil jsem jeho stopu v minulosti. Až získám ty zbylé, musím najít i tento poslední. 15. dubna. Dnes jsem se vrátil z Walesu. Moje hledání bylo marné. Nebylo snadné se dostat do rodinné hrobky. Bohužel, další zlomek pravdy se neobjevil a vrátil se s neúspěchem domů. Ještě není všem dnům konec. Zaměřím se na Jamesův a Markusův klíč. Nemělo by být těžké je získat. 21. dubna. Nemůžu změnit nic, co se stalo v dobách mých předků, ale chci změnit chod věcí, které mají teprve nastat. Kletba, která trýzní náš rod, musí mít prastarý původ. Musí sahat až do dob Markuse a Mordreda, prvních z Gordonu. Rozhodl jsem se, že začnu své odpovědi hledat na místě, kde odpočívá Markusovo tělo. Vím, že hrobku skrývá temné podzemí farnosti. Její vstup se už však dávno ztratil v zapomnění. Nikdo dnes neví, kde jej hledat. Ještě dnes v noci se vydám na faru.
26. dubna. Ať už je v hlubinách pod Vormil pohřbeno cokoliv, nemělo to být nikomu na dosah. Trvalo mi několik dní, než jsem ve zvonici kostela objevil zvláštní podstavec s mnoha drobnými a přesně tvarovanými kameny. Celý podstavec je složitý mechanický zámek, jistě mi otevře cestu do podzemí kostela. Zkusil jsem přeměnit pozice kamenů proti sobě, ovšem bylo nad mé síly plně se soustředit. Byl jsem příliš vyčerpaný, než abych zkoušel mechanismus správně nastavit. Než jsem se vydal domů, zakreslil jsem si celý mechanismus a vrátil kameny do původního stavu. Zítra se vydám na farnost, jak jen to bude možné. 27. dubna. Štěstí bylo dnes na mé straně. Otevřel jsem cestu vedoucí ke kryptě Markuse. Jsem jistě první, komu se to po mnoha staletích podařilo. Jaké však bylo moje překvapení, když jsem sestoupil do hrobky. Po Markusovu hrobu ani stopy nic. Jeho tělo musí být někde skryto. Odpověď snad leží ve čtyřech knihách, které lemují střed hrobky. Moudrost ti budiš tvojí cestou, říká starý text na kamenné rytině. Stejně jako Markuse chránila moudrost v jeho životě, chrání ho dodnes i po jeho smrti. Jsem si téměř jistý, že první z odpovědí je rakev. Jak pochmurně ironické. Snažil jsem se v té tmě text v knihách zapsat, ale bylo jednodušší si je zapamatovat. Také jsem našel zvláštní, nejspíš ceremoniální předmět ve tvaru dokonalé koule. Když jsem se jí dotknul, jako by na mě dýchla celá staletí. Zvláštní pocit. 7. května. Bojím se dnešního večera. Nespal jsem už 2 dny a zdá se mi, jako bych slyšel hlasy. Ano, lidské hlasy. Jsou jich desítky. A jejich šepot se v mých uších slévá v moře těsivého šumu. Co se to se mnou děje? Jsem snad také šílený. Ne, to odmítám. Teď, když jsem tak blízko pravdě. Nepasuje. Je chladná na dotek. Je zvláštní na dotyk. Staré mapy, globus, sextant. K čemu tohle všechno William potřeboval? Zkusím pohnout jazyčkem zámku. Povedlo se. Myslím, že už tady nic nenajdu. Cítím se nějak divně. Moje hlava. Pane Samueli, konečně jste přišel k sobě. Už jsme se báli, co se vám stalo. Co se ti přihodilo, Samueli? Ani nevím. Začala mě z ničeho nic hrozně bolet hlava a pak už si nic nepamatuji. Jak jsem se dostal do pokoje? Bates tě našel ležet bezvládného na půdě. Ano, zrovna jsem tam šel něco uklidit a uviděl vás tam ležet. Běžel jsem hned za panem Robertem,
A potom jsme vás donesli do vaší postele, abyste si odpočinul. Říkal jsem ti, Samuel, že si máš po tak dlouhé cestě odpočinout. Nevím, co se stalo. Asi jsi měl pravdu. Matně si pamatuji, že se mi zdál nějaký divný sen. Ale nevybavuji si z něj skoro nic. Hlavně, že jsi už v pořádku. Ano, to je hlavní. Nejlepší bude, když se teď trochu prospíš. Tentokrát dám na tvoji radu, Roberte. Dobrá, necháme tě o samotě. Kdyby se ti přitížilo, přijď za mnou. Díky. Snad už to bude dobré. Pojďte, bejci. Necháme Samuela odpočívat. Jistě, pane. Robert má pravdu. Musím si odpočinout. Zítra snad zjistíme víc než dnes.